máme dobře. Jo. Čokoláda. Že se nestydíte, holky, žebra. To není žebrání, to je projev upřímnosti. Co já bych za to dal, kdybych každý funkcionář byl ke mně takhle upřímný. Dej mi pusu, Nalinko. No? Nedám. No tak to zase ty upřímnosti trochu moc. Ahoj, Ketuško. To je dost, že jste tady, houby nám rostou pod oknama a vy nikde. No vidíš, a my přijedeme a Vojta nám jde naproti se sekirou v ruce. Ahoj, prosím tě, já dělám výběh pro Srnče. Vítejte, ahoj, Mikolo. Ahoj. A tohle je Honzík Belšán, který je tady s naší Michalou. Vítám vás na naší hájovně. Děkuji. No tak pojďte dál, co stojíte venku. Pojďte. Tak pojď. Já jen nevím. Já jsem vám tam nahoře uchystala dvě sekničky. Jednu pro vás a jednu pro Michalku. Bude to tak stačit? Nebo mám ještě něco najít pro mladýho pána? Ne, to je v pořádku, Květuško. Já se třeba uložím s Míšou a mužky půjdou spolu vedle, už se s ničím nechystej. No to snad nemyslíš vážně. Co pak se ti nelíbí? Přece ti nemůžu brát tvý ochotě od stolu a lože. Ty dva pokoje nám úplně stačí, i když to uspořádání bude poněkud jiný. Dobře, dobře. Necháme to tak. Nemyslíš, že je to trochu nevhodné? No já si myslím, že už jsme dospělí lidi, ne? Já, co mládenec jsem byl, sám a sám, pláteníkem na venku, a jen to jediný, co jsem kdy vyvedl, že měl jsem rád svou panenku. Já měl jí celou zimu ale to necelé. Bože, jen to jediný, já jí chtěl hřát, když padla chladná rosa do jetele. Jak mi to nejde. To je asi tím, že tak málo zpíváte. Pane, to je tím, že tady nemám Haničku, aby mě překryla druhou kytarou. Kde pak je? Hanička je dcera Hajinýho z prvního manželství, víš? Když mu žena utekla, tak s ní zůstal sám. Je asi o 3 roky mladší než já. Ale nějak se tady s tátou chytla a řekla, že nikdo nemůže vědět, jestli pánbu je nebo není. No, když se dozvěděla, že přijedete, tak asi se bojí, že byste ji přesvědčovali nebo co, takže radši nepřišla. Co pak ona je nějak nábožensky zatížena? No vůbec ne. Já myslím, že je to od ní spíš takovej truc. Jo. Nebo si prostě myslí, že má právo na pochybování. To si na to pochybování mohla vybrat lepší téma. No, když jde o tak základní věc, to není žádný téma lepší nebo horší. No dovol. Když mě někdo říká nějakou lež, tak mám větší právo o tom pochybovat, než když mě říká pravdu. Když ti někdo lže, tak o tom pochybovat nemusíš. Pochybovat máš právě, když ti někdo říká pravdu. No tomu nerozumím. Když mám někoho ráda, tak to vím a už o tom nepochybuju. No to není zrovna přesný příklad, ale když už o tom mluvíš, no tak v takovém případě současně máš někoho ráda, no. Současně o tom můžeš na chvilku zapochybovat. No když to cítím, tak o tom nepochybuju. No může se to stát, no. No jak to, že se to může stát? Protože jsi k tomu došla pod dojmem nějaký situace nebo chvilky nebo... No prosím tě, co pak ty, když máš někoho rád, tak o tom pochybuješ? No samozřejmě. Přece právo na pochybování by si člověk nikdy neměl upírat. Na to, že ho potom brát někomu jinému. No tak si teda pochybuj, no! Takhle pozdě ty holky ještě ponocujou. Holky, jdeme spát a ty taky už toho nepokaž. My jdeme taky. Spát, šup, dej mi to. Ale si tak jsme 2 noci pořádně nespali. Tak co na něho říkáš? Co, jo, já myslím, že je to řádný chlapec. Ale nebude to mít v životě lehký. Myslíš, že to nebude mít s Michalou lehký? No. S nikým. Ani s tebou. Já si naopak myslím, že to my nebudeme mít lehký s ním. Co tady děláš? No co bych tady dělala? Jdu spát. Přece jsme se... Přála jsi, aby jsme spali odděleně, tak budeme spát odděleně, no. A už o tom prosím tě nemluv.
Tak dobrou. Dobrou. Michala si přišla lehnout sem na tvou postel. Budeš muset jít tam k němu, nevadí ti to? Co by mi to vadilo? Já se vyspím i na aktivu. Já jsem z toho úplně vyvedená z míry. Snad se to zítra vyjasní. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak která pak postel tady vlastně zbyla? To bych nikdy nečekal, že se jí to tak dotkne. Nezlobte se, že jsem vám způsobil takovou nepříjemnost. To se stane. Vás to nepřekvapilo? Těžko říct. Já neznám vaše stanovy. Jaký stanovy? No, každá organizace nebo spolek má nějaký stanovy, nějaký pravidla hry. A dva lidi, to je taky taková organizace nebo spolek. A vy se asi taky chcete zeptat, jestli takový spor je mezi námi normální a vžitý. Přesně tak? No já myslím, že je. A myslí si to i plénum celé vaší organizace? Co? To já nevím, tomu já nerozumím. No ale prostě si myslím, že bez práva na pochybnost vůbec žádný organismus nemůže existovat. Ostatně to přece uznává i marxismus, ne? No, souhlasíte se mnou? No, principiálně naprosto. Jenom je tady taková jedna ošemetná věc, kdy se má anebo může to právo používat. No, vždycky. Zásadně vždycky, to zásadně. Řekněte mi jednu jedinou situaci, kdyby se to právo používat nemělo. No, cigaretu si může kuřák taky zapalit, když na ní dostane chuť. Ale když si ji zapálí ve stohu, tak musí počítat s tím, že mu přitom občas přihoří gatě. Takže vy tím chcete říct, že ty gatě mě přihořívají právě teď? Jo. Jak znám naši Michalu, tak budete mít co dělat, abyste to uhasil. Sekretariát vedoucího tajemníka. Ano, soudruh Pláteník je přítomen, ale má tam poradu o zelenině a ovoci. Je to nutný. Tak na vaši zodpovědnost. Prosím. Předseda ONV Kudrna, že je to nutný. Tak mi ho dej. Čest, Josef. Už ti volali o tom Dánovi, co se jim v noci zpumprlíkoval a honil nahej nějakou naší holku po náměstí? No už ráno mi o tom říkal Blažek, že ho museli zavřít. No, oni teď právě nevědí, co s ním, on se jim probudil. No a to má okresní výbor strany rozhodovat, co s nadraným chlapem? Ne, já jsem jim řekl, aby ho pustili, ať zaplatí, co nadělá škody, ať si jde. A ty jeho firmě, ať řeknou, ať ho pošle domů. Jo, máš pravdu. Já zavolám na podnik. No, a v tom hotelu to držte pěkně zkrátka. Hele, Zdenko. Ono. Čest práci. Čest. Čest. Babi, mají dole propisovací papír? To nevím, ale slyšela jsi, jak ten Dan v hotelu honil tu naši holku. A jak ona utekla na náměstí a on za ní nahej. A žval, že prej dánský peníze jsou stejně tak dobrý jako německý. Jo, slyšela. Sekretariát vedoucího tajemníka. Ano, to platí, soudruh Pláteník na váš aktiv přijede. A slyšela jsi... Babi, já tady mám teď práci. Vy jste soudruh Řezníček, že? Ano, Řezníček. Soudruh vedoucí tajemník mě pozval. Prosím, posaďte se u nás. Ano, děkuju. A když toho Dána zavírali, tak on křičel, že kdyby ona byla žádná vlastenka, takže vlastně žádný německý peníze by ani neměla brát. Vlastenka! Vlastenka! To už jste mi říkali pardon. Taky několikrát. Je tady soudruh Řezníček z osvětové besedy. No, hned budem hotový.
Jestli tomu tedy dobře rozumím, tak bez toho velikého závlahového systému se s podstatným zlepšením v produkci zeleniny nedá počítat. V žádném případě. Na takový projekt asi družstvo nemá, co? Ochraň pambu. A státní statky taky ne? To ne. A někdy by nám půjčila banka a s mechanizací pomohli odinut? No, to bychom nesplatili do smrti. No, čekám na nějaký návrh, na nějaké řešení. S tímhle se přece nemůžeme spokojit. Takhle to vypadá, že se vám do zeleniny nechce. No, bychom chtěli, ale kdyby to někdo... Udělal za vás. Bohužel celý tenhle týden už má soudruh Pláteník obsazený. V pondělí příští týdny na šachtě, v úterý má kraj, ve středu školení ROH, ve čtvrtek by to eventuálně šlo. Soudruh vedoucí tajemník tak někoho má? Čest práci, já nejdu za soudrem Pláteníkem osobně, on si mě pozval. Ano, ano, já mu to napíšu do diáře. Představ si, nějaký Dan byl na hotelu s jednou holkou. Počkej, já už to vím. Pojď. Jo, i to, že nahej řval, že on je vlastenec. To taky. Je čest, soudruh řídící, jdete k nám? Ne, já jdu sem, byl jsem pozván. Představte si, oni ho museli dát do lochu a půjčili mu nějaký šaty, jo? A on nechtěl, rozumíš, nechtěl, no, že zůstane nahej. Takže oni ho museli násilím oblíct, chápete to? A násilím na něm ty kaloty drželi. Čest práci. Čest práci. Čest, soudruh Meduno, ještě na okamžik, prosím. Tak to byla, Václave, poslední takhle špatně připravená porada. Ale vidíš, jak do toho nikdo nemá chuť. Tak podle tebe máme do výlohy napsat, že zelenina není, protože okresní výbor strany do toho nemá chuť. Vždyť státní obchod je zodpovědný. No právě to má hrozný nedostatky. Právě proto se musíme snažit sami. My přece jako stranický orgán můžeme výst nebo mobilizovat komunisty na tom úseku a ne to rovnou sami dělat. No tak je mobilizuj, k sakru! Strana je kolektivní síla, kolektivní moudrost. A kde se tady ta síla a moudrost projevily, kde? Když to nechtějí, když tomu nevěří, když se bojí, že na tom zkrachují, tak je přece snad musíme chápat, ne? Chápat snad. Ale ne jim dělat advokáta, když se jim do něčeho nechce. Vašku, když jsme dělali hospodářskou funkci, tak nás sice chvíli chápali, ale pak nás buď přesvědčili, anebo vyměnili. Žádnou třetí možnost neznám. Vypadá, jako by mu někdo ubližoval. Jo, strašně. A ještě budu. Prosím. Děkuji. Posaďte se, soudruhu Řezničku. Vy asi víte, oč jde. No, já si tuším, ale vlastně nevím teda. Přišla za mnou pracovnice vašeho osvětového zařízení, paní Zikmundová. A stěžuje si na svého manžela, že se s ní chce dát rozvést, že jí brání ve styku s dětmi, že jí vyhodil z bytu a tak dále. A protože mě žádá o intervenci, potřebuji si objasnit ten případ ze všech stran. Můžete mi k tomu něco povědět? No jistě můžu. To je takhle, ten případ zná celý náš kolektiv. Soudržka Zikmundová u nás pracovala jako vedoucí střihových kurzů a kurzů šití. No a asi před 2 lety šila v našem loutkohereckém souboru šaty na loutky. A přitom se tam seznámila s jedním pracovníkem. On to vlastně původně, to byl herec, víte. Já to zkrátím, soudru vedoucí tajemníku. Ne, jen povídejte. Dobře, no. Herec, no a takže mezi nimi vznikl poměr. Ona odešla z domova a ten manžel pečoval o 2 děti, takže zase v rámci té péče se k němu nastěhovala jiná.
pracovnice. Ovšem, to už nebyla zaměstnankyně našeho osvětového zařízení. Protože my, i když združujeme tedy hodně uměleckých sil, tak my máme, já jsem to schválně spočítal, to je zajímavý, my máme o 3,5% menší rozvodovost, než je průměr celého okresu. Promiňte. Ano. Ano? Tady Blažek, Čest. Co se stalo? Volali z Prahy, že na ministerstvu zahraničních věcí protestovalo dánské velvyslanectví proti nezákonnému zatčení jejich státního příslušníka. No ale vy jste ho snad už přece pustili, nebo ne? Už. No tak v čem je problém? Zamíny se rozčiluje, že bychom s ním předtím měli konzultovat, než zasáhneme, aby nevznikla konfliktní situace. No a znají přesně situaci, jaká tady nastala? To nevím. Tak jim ji objasní a pak dodej, že si doma umíme udělat pořádek sami. Čest. A kde jsme skončili? Že máme nejnižší rozvodovost na okresu. A že se k němu přestěhovala nějaká jiná paní, která není z vaší besedy? Buď zdrav. Sakra. Teď jsem to měl před sebou. Co? Pozvánku. Stanislava má nemocné dítě a tím pádem celý den něco hledá. Co chce systém? To chce Stanislava. Co bys rád? A napadlo mě, jestli bychom si už neměli připravit kádrový rezervy. Na co? Za chvilku k nám přijdou pro návrh na novýho koncernovýho ředitele a náměstka. Možná ne jednoho. Jak to? Proč tě to tak udivuje? Ještě přece není nic rozhodnutýho. No, něco přece, ostatní se rozhodne za pár dní. A já si myslím, že my musíme být vepředu, aby to nakonec nepůsobilo tak, že my, pracovníci okresního aparátu, se ukážeme jako ti nejméně rozhodní a operativní. Pláteník říká, že se pořád ještě o něco jedná. A o to právě jde, že my musíme projevit iniciativu v etapě, kdy se jedná. Že nesmíme být ve vleku, ale na špici. Všichni se na nás dívají a my přešlapujeme. Jaký pak přešlapování? Pláteník chce zachránit Hanicha, protože si myslí, že by bylo škoda ho ztratit. Toho už stejně ztratí. Proč? Jak ho postaví prokurátor do jedné řady s ostatními, tak je s ním konec. Počkej, co to znamená? Proč by ho tam měl stavět? Vypadá to tak, že rozšíří obžalobu i na něho. To je pravda s tím prokurátorem? Nevím, musíme si to ověřit. Nevolej tam. Prokurátor je v Praze, přijede až v noci. V tom případě bychom museli Hanichovi pozastavit členství ve straně. Od krajského ještě nevíš nic? Nic. Ráno zavolej prokurátora a najdi mi pro něj chvilku času. Stačí půl hodina? Stačí. Tak v 8. 8. Je. Čas práci s odrůl vedoucí tajemníku. Ahoj Jiřínko, tebe už jsem tady dlouho neviděl. No, to je asi tím, že já chodím někudy jinudy než ty. A to je taky správný, protože kdybys chodila tam, kam já, tak se nikdy nevdáš. No, kdo ví. Náhodou, já být na jiném oddělení, než je to naše ideologický, tak to by si zíral. Na ideologickým jsou pro vdávání stížený podmínky, copak? No, tak za prvé mám šéfovou. A ne šéfa, to už je celý uhnutý, že? A za druhý, u nás nenarazíš na pořádného mužského, samej takový opatrník, no. No, tak oni jsou tam taky uvědomělí, soudruzi, že jo? To já neříkám. Zas ti to moc kecá, Jiřino. Někdy to spolu probéme, Jiřinko, souhlasí. Jo, klidně, soudru. Je, víš, co já bych potřebovala? Aby si mi pomohl se Zdenou. Jiřino, kontroluj se. A s čím pomohl? No, víš, já bych chtěla, aby šla se mnou na večírek do klubu chemičky, když ona už prosím tě nebyla tancovat. Co má dítě? A to už půjde do školy. Víš co? Nařídí to služebně. Zdeno, já s Jiřinkou naprosto souhlasím. A taky ti to nařizuju. Výborně, to je ono. V tomhle mi nemá nikdo co nařizovat. Jufa. To já vím taky. Tak já tě o to prosím. Jdi na ten večírek. Dobrou. Dobrou. A děkuju. Thank you.
Jeníku, jak už je k nám, já vás nemám hlášenýho. Já taky, Bohoušku, jedu jen tak kolem, mám chvilku času. Chci se podívat, jak to tady vedete. A koho mám salarmovat? Nikoho, nech je v klidu dělat. My hned jedem zpátky. Příští pětiletce to musí zvýšit kapacitu skoro o 90%. Jsem začal v 45. jezdit na vysloužilých undrách. A já tady montoval první čpavkový destilátory a koukal Němcům pod ruku, jak to dělají, aby jsme to po odsunu mohli zjít místo nich. Jaký je rozdíl, kdo na tom place dělá? Tady dělají Švédové a je tu pořádek, že bys našel i ztracenou ručičku od hodinek. Tady Jugoslávci. A každý se rozčiluje a křičí jako na trhu. A tady Češi a je tu pinec i řev dohromady. Jen se nepleť, Františku. Češi, když staví v cizině, tak mají pořádek taky. No jo, v cizině. Ale my to potřebujeme doma. Jen se zeptej nějakého ředitele a když bude upřímnej, tak ti řekne, že by si rád zaplatil 10 nezaměstnaných, aby mu stáli za bránou a koukali dovnitř, aby ty vevnitř si ty práce začaly považovat. A jinak to nepůjde, než s těma nezaměstnanýma. Čest, tajemnický. Chtěl se podívat na ten bordel na kolečkách. To se zase zlobíš, Jindřichu. Ale ty dárečkové nám poslali kryty s dírama vojných roztečích. Já bych jim to nejradši hodil na hlavu, ale to zase nemůžeš, protože by se na tebe milost páni vyflákli úplně. Jedete podle harmonogramu? Jo, jo, to jo, direktor ten nás hodí pořád. Já se divím, že tu ještě dneska není. Prosím, Josef, říká se, že dostane padáka, je to pravda nebo ne? Hlavně to nikde nešíř. Ale nic takového nešířím, ale Andrýs něco takového nakous na CZV. Nemá nic nakusovat. Já vidím vůbec nahoře, co to znamená tady dělat direktora. Já bych jim do toho strčil čumák. Kdyby hned plivali krev, to jim tam řekni. Já jim to řeknu, Jindřichu. No. Vy jste tady dělali údržbu předtím, než to bouchlo? Jo, byli jsme tady, ale odvolali nás odsaď, že jim hoří uvedení jednotky do provozu, tak nás všechny šoupli tam, že to například z ředitele. Tak já jsem vzal telefon, zavolal jsem mu, že už mám toho tureckého hospodářství dost, že za nikoho nic vylizovat nebudeme, že jsme údržba a že máme svých starostí až na hlavu. No a co on? No, on povídal, že prej mám absolutní pravdu, že žádný takový příkaz nevydal, aby jsme se sebrali a šli jsme ke své práci, na údržbu teda. No, tak já vzal klapy, ale než jsme sem došli, jak to bouklo, že lítali okna až v Ústí. No, nás to sfouklo z ještěrky, jak papír o tramvaje, člověče, ti říkám, a přijít o minutu dřív, tak nás balili do prostě radel. To se stává, tak se tu držte, my toho máme ještě před sebou moc a moc. Jo, tajemnícky, všim si z něčeho? Čeho? Já jsi mi neřekl, jak to bude s tím Hanichem, tak dostane padáka nebo ne? Já to nevím, Jindřich. Vážně to nevím? Nevím. Tak to je teda všechno v pěti. Já tě zdravím, soudru na městě. Z práci soudru vedoucí tajemníku. My jsme netušili, že se za námi přijedeš podívat. Nic se nestalo. Já jenom, že jsem tady dlouho nebyl a nevím, jak to tu vypadá. A škoda, že tady není soudru ředitel Hanich. Musel odejít na generální ředitelství. Máte nějaké potíže, potřebujete pomoct? Jisté problémy máme se svářeči z Trnavy. Nám jich poslali o 12 míň, ale náš síťový graf to neohrozí. Zahraniční firmy v pořádku? Máš na mysli něco konkrétního? Slyšel jsem, že Jugoslávci chtěli stávkovat kvůli kuchyni. To už je v pořádku. Restaurace a jídelny slíbili nápravu a soudruh Hanich objednal z naší kvóty jednoho kuchaře z Bělehradu. Kdy máte další kontrolní den? Příští čtvrtek. Myslím, že se soudruhu Hanichovi podařilo několik moc dobrých věcí. Promiňte, soudruh na místku nutný telefon, volá Berlín. Ano, děkuji.
musím se zeptat, oč jde. Já jsem teď převzal agendu i za výrobního náměstka Orlička. Čemu je? On už sem v rámci celého soudního řízení nedochází. Jenom on? Ještě vedoucí střediska údržby a dva technici. Nikdo víc? A snad není ještě všechno uzavřeno. No tak se nezdržuji. Přes práci. Mám něco vyřídit. Komu? Soudruhu Hanichovi. Ne, nic. Jenom, že ho pozdravuji. Rád vyřídím. Milé rád. Přes práci. No tak Josífku. Ahoj. Dneska si přece neměl žádnou schůzi. Jen jsem se chtěl projet po fabrice, nezlob se. Co pak, stalo se tam něco? Ale nestalo, jen mě to tak napadlo. Tebe nikdy nic nenapadne, jenom tak vždycky zatím něco vězí. Vy si vlastně nemáte v celé vaší technické knihovně nic o dopravě? To je snad zlej sen. Nač potřebuje naše Michala knihy o dopravě? Protože Jan dostal první samostatnou práci. Vyřešit dopravu v nových provozech. Tak naše Michalka nechá všeho a schání Jeníčkovi odbornou literaturu. Třeba oni už jsou zase za dobře? No jistě. V pátek pojedou do Prahy, zřejmě bude představena mamince. A tatínek není? Ne, ten zemřel už loni. Čím on byl? Klempíř. Tak Honza je dělnický synek. To bych byl nikdy neřekl. Dobře, tak vám pěkně děkuju. To je úroveň. Oni tam snad skončili u parní lokomotivy, vážně. My jsme přece byli knižní velmocné. Dobrý večer, Michalko. Ahoj. Ty potřebuješ do školy knihy o dopravě? Já ne. Honza dělá fantastický projekt optimalizace dopravy surovin a hotových výrobků. A to je ten mladý muž, se kterým si v neděli nechtěla jít ani na houby. Hm? No, a co? Dneska už je úterý. Můžeš mi říct, jak dokážeš zvládnout a překonat tak hluboký konflikt během 48 hodin? To bys nepochopil. Takže teď už je všecko v nejlepším pořádku, že? Absolutně. Ty mi nevěříš. Ale věřím. Ale doufám, že i mně ponecháš právo na pochybnost. Tati! Co je to? Výborně, takže ještě jednou dobrý večer vám všem, takže u vás o mikrofonu přeji Jiří Počta. No a tady je to první překvapení dnešního večera. Skladba, která se jmenuje Yesterday Heroes, jsou to Bay City Rollers. Tady od nás nikdo není. Oni přijdou, neboj. Pojď zatím se usadíme, tam. Prosím vás, je tady volno? Ano, dvě místa jsou volno. NBR to je fantastický pak. Redford jezdil na fantastickém bouráku. Pardon, oni tady nic nenosej? Ne, to si musí každý sám donést. Tak počkáme, až přijdou ostatní, ne? No a tady už je ta druhá skladba. Skupina Boniem a skladba, kterou napsal Bob Marley. No woman, no cry. Abyste plakali. Prosím tě, mohla bys nám to tady přijít? Punktovala ty. Vůbec ne, jak ti to napadá, já vůbec neměla tušení, že přijde. Ahoj, Zdeňku. Ahoj. Tak tohle, co tady vidíte, vlastně nevidíte, protože to všechno zbouráme a vyhodíme a uděláme tady z toho podníček, že se Pražákům budou protáčet panenky. Vy to uděláte, jo? Vy? No tak. Udělá to pochopitelně fabrika, ale patřit to bude nám, což je to nejlepší, ne? Jasně. Kluci, ale musíte se zvát taky nějaký pořádný kapely. No, to se nestarej. To má na starost tady Pétě, no tak Pétě. No, ne, tak zatím máme takový plán a myslím, že to vypadá dost zajímavě. Ahoj, Petře. No. Neno, nekoukej na toho Petra jako na uchylnýho vraha. Máš s ním krásný dítě, tak se netlaš jako odkopnutá.
Zdáš si ho de facto odkopla ty sama. Jak to? On mi tehdy řekl, že se nechce ženit. Že musí studovat. Vidíš, co studuje. Tak zavolat Vondráčkovi, aby sem přijela zaspívat. Prosím tě, od té doby už tě tisíckrát odprosil a ty si nikdy neodpustil. Udělal to jenom jednou, pokud já vím. Mám pocit, že když bude s tím Filipkem, tak mu nevěřím ani křestní jméno. Asi mu nevěř, ale spaněle se na něj usmíme. Proč, prosím tě? Aby věděl, jakou máš nad tím převahu, kdyby to má. Kam všichni se usmíme. Zdení, jak chci si zatančit? Já bych ne, ještě. Promiňte, prosím vás, my jsme tady seděli. Tak si sedněte někam jinam, ne? No počkej. To jste zasedli vy jim, ne oni vám? Jo, my jim. Ano. To je vlastně pravda, že? No, ano. Ale tohle to je totiž pořadatelský stůl, nebo ne? No to není. Ty jsi to měla držet, ne? Co? Aha. Ano, teď jsem měla. Je, to jsem měla, promiňte. No ne, tak počkejte, jaký problém, tak snad se najde nějaký stůl pro ně. Ale co, pojď sem. Tohle to je pořadatelský stůl? Tady. Ano. Jasně, že je. No jasně. No, taky prosím tě řekni, ať si sedám někam jinam. Ať nás nezdržují od práce. No ne, vážně, budete si muset najít někde jiný dvě místa. Protože tady jste toho obsadili úplně omylem. No to snad není možný. Prosím tě, pojď. Tak stejný. Smím prosit. Proč jsi jich nezastal? No ne, počkej, já myslím. Snad se tak moc nestalo, ne? To ty si myslíš vždycky. Neusmíváš, ty důno. Helece, Jiřino, zlob se na mě nebo nezlob, možná, že stojím ve štěstí vlastnímu dítěti. Na toho kluka už se v životě usmívat nebudu. Ten prokurátor mi uniká. Schánějí ho, přece se nepropadl. Už jsem mu nechala vzkazy, kde to šlo. Musí se ozvat každou chvíli. Ale já jsem s ním potřeboval mluvit ještě před schůzí předsednictva. Na odpoledne mi se žeň i Hanicha. Ale toho prokurátora v každém případě dřív. Dobře. Čest. Můžu na chvilku. Četla jsi to? Ještě ne. To je chyba. Člověk nestačí číst všechny knížky. To je o našem městě, o tom se to ještě moc nenapsalo. To ne. Promiň. Pojď dál. Děkuju. Tak povídej, co jsi chtěla. Okresní prokuratura. A tady okresní výbor strany, u telefonu Vejřík. Já hledám soudruha prokurátora. Není tady. A nevíte, kde bych ho sehnal? Zatím nepřišel, ale my tady už máme od vás okresního výboru vzkazy, že má volat. Koho volat? Soudruha Pláteníka. A tak to je v pořádku. Děkuju vám. Čest. Čest. Soudruh Temník je u sebe? Je, ale musí už letět na předsednictví. Za 6,5 minuty. Ale má tam stejně soudružku Kazdovou. Čest. Čest. Soudruhu Tajemníku, můžu na minutu? Máme ještě vůbec čas? 6 minut. Tak pojď. Mám vážnou připomínku a nerad bych ji ventiloval až na předsednictví. No poslouchám. Myslím si, že musíme dát na pořad předsednictva i kádrové otázky v chemických závodech. Jaké kádrové otázky? No, za necelé 2 týdny bude přece soudní přelíčení. A my k tomu musíme zaujmout nějaké stanovisko. No to snad zaujímáme od první chvíle, kdy se to stalo. Jen v některých dílčích otázkách. A co nám chybí, aby to bylo kompletní? Myslím si, že například jsme se nevyjádřili dost jasně o otázce viny a trestu. S trestáním nemá stranický orgán někdy příliš pospíchat. A taky ne otálet. No, ještě nám nic neuteklo. To si nejsem jist. Už teď se vypráví o našem stranickém okrese, že jsou tam váhaví střelci. No, lepší, než kdyby se říkalo, že jsou tam sekeráři. To se bojíš? Bojím. Ale já si myslím, že stejně nemůžeme pasivně přihlížet, jak se události valí okolo nás. Musíme jít. Takže to na pořad jednání nedáš? Dneska ne. A nebudeš se tedy zlobit, když to tam navrhnu já? Proč? To je tvoje právo. Kvůli tomu jsem vlastně teď za tebou přišel, aby ses nemyslel, že jsem něco připravoval za tvými zády. To je v pořádku.
Čest práci. Soudružky a soudruzi, vítám vás na zasedání předsednictva okresního výboru strany. Před sebou máte všechny materiály i samotný program dnešní schůze. K tomu? K tomu. Prosím. Soudruzi, já se obávám, že v dnešním programu chybí jeden velice důležitý bod. A to zaujetí zásadního stanoviska ke všem obžalovaným ve věci havárie na etylénové jednotce. Uvědomte si, že příští zasedání předsednictva je za 14 dní a to už bude po soudním přeličení. Všechno? Všechno. Děkuji soudruhovi Vejříkovi za jeho připomínku, ale myslím si, že máme ponechat celému vyšetřování volný průběh. Důvěřujeme našim specialistům, že jejich expertizy budou přesné a vyšetřujícím orgánům i prokuratuře, že se v nich dobře orientuje. Stranický orgán není ani orgán bezpečnosti, ani nenahrazuje prokuraturu nebo dokonce soud. Ale my se tím automaticky ocitáme na chvostu. My místo, aby jsme celou akci vedli, tak jenom přihlížíme. Místo, aby jsme si vypracovali stranickou analýzu a řekli, který člen strany neobstál a jak o něm rozhodneme po stranické linii, tak necháme viníky jen tak, jako by se nic nestalo. To je pasivita, která vrhá stín na celý okresní výbor strany a hlavně na jeho předsednictvo. No, prosím, aby se k tomu vyjádřili i další. Prosím. Je pravda, že se lidi ptají a že jim musíme odpovědět. Ale je taky pravda, že než odpovědět špatně, to radši neodpovídat vůbec. Já myslím, že otázka má být nastolena tak. Je ta havárie náhodná, anebo to je zákonitý důsledek poměrů v chemických závodech? Já ze svého místa ředitele pobočky státní banky myslím, že by to byla křivda, kdybychom označili poměry v závodě za takové, které vedou k havarijní situaci. Prosím. Víte, že u nás na okresním národním výboru se scházejí všechny zprávy a fámy a dohady. A já vám musím říct, že je opravdu nejvyšší čas dát do tisku solidní zprávu o stavu věci a o nápravách a takových těch věcech. Já vím, že nemůžeme předbíhat, ale čekat už taky dlouho nemůžeme. Řediteli šachty, když řeknete havárka, tak vám jich na kvartál spočítá, že mu nebudou stačit prsty na jedné ruce. Samozřejmě, že většinou nejde o nějaké velké případy. Ale na každém z nich má ředitel svou vlastní vinu. Vyslýchají vás, chytají vás za slovo a člověk je nakonec tak zpitomělej, že neví, jestli to opravdu řekl, nebo si to jenom myslel. Já tady nechci za nikoho orodovat. Šlendrián je šlendrián a musí dostat svý. A někdy se mi zdálo, že by takovej senát nebo porota měli být sestavený ze samých ředitelů, protože jenom ti vědí, co to je dneska ve fabrice dělat direktora. Myslím si, že povyšovat ředitelskou funkci na něco, co je nad naše chápání, tak je zrovna tak přehnané jako nebezpečné. No já přece nic nepovyšuju. Jak to, že ne, souhru Marterere? Povyšuješ a jedním dechem zároveň říkáš, že bychom měli našim ředitelům všechno odpouštět. No ale to je právě to, co si stranický orgán nikdy nesmí dovolit. My musíme velice přesně odlišit, co je zastaralé, od toho, co je pokrokové. Musíme odhalit všechnu škodnou a nebát se ji energicky odstraňovat. A musíme to provést včas. Každý den zpoždění nás zdržuje. Ještě někdo? No, chtěl bych tomu jenom říct, že stranický pracovník není žádnej nimrod, aby se předváděl, kolik odstřelil zajíců nebo složil vysoký. To jsem neřekl. Ale o škodné tady řeč byla. A já nechápu, o jaké škodné. Vždyť jsou to přece naše kádry, které jsme tam postavili. Naši chlapci, kterým jsme dali důvěru. Jak dlouho to trvá, než je škola, strana, společnost a život naučí, aby to mohli dělat? A jak snadno je dokážeme odvolávat?
Nejde mi o nic jiného, než abychom právě v takovéhle krizové situaci prokázali svoji operativnost a aktivitu. Projevit aktivitu tím, že za sebou zanechám zbytov, to dovede každej. Promiňte. Dám o tom hlasovat. Kdo je proto, aby se už program dnešní schůze doplnil o kádrové otázky v chemických závodech? Jeden. Kdo je proti? Děkuji. Ahoj, Milošku. Čest práci. Čeká na tebe prokurátor Maleček. Kde? U mě? Výborně. Buď zdrav. Omlouvám svou dlouhou nepřítomnost. Dávali jsme s vyšetřovateli a experty konečnou podobu celého havarijního případu. A to mě právě zajímá. Tak jak to vypadá? Ta celá věc je dneškem uzavřena. My jsme byli nuceni převzít do obžaloby i koncernového ředitele Hanicha na základě výpovědi jeho náměstka Vorlíčka, který odmítá nařčení, že je sám zodpovědný za příčinu té havárie. Říká, a má k tomu i některé důkazy, že příkazy k odvolání údržbářů vydával koncernový ředitel, anebo mu je alespoň vždy schvaloval. Něco není jasné, soudruhu tajemníků. Co na to říká Hanich? Hanich v podstatě říká, že se nezbavuje zodpovědnosti, ale že si nepamatuje, že by lidi, kteří tam měli pracovat, posílal někam jinam. Ale ta věc o Hanichovi nebyla ve spisech vyšetřovatele, nebo byla? Ne, ta se objevila až u nás na základě té doplňující výpovědi náměstka Orlička. Ta celá věc ještě není rozhodnuta, ale nevypadá dobře. Já vím. A rozhodnutí prokuratury to jen zostřilo. Budeme ti muset pozastavit členství ve straně. I před vynesením rozsudku? Už při návrhu žaloby prokurátora. Mám položit funkci? Ne, to ne. Budeme to držet až do konce. Proč ty ulice nekropěj? My dáváme peníze na bůh ví jaký výzdoby a poutače a serepetičky, ale že nejlepší výzdoba je to, když ta ulice je čistá, na to ještě nikdo nepřišel. Kdy bude zítra to přelíčení? Co? Jo. To bude šupec. A těch lidí, co to budou direktorovi přát, obávám, že v dnešním programu chybí jeden velice důležitý bod. A to zaujetí zásadního stanoviska ke všem obžalovaným. V tom případě bychom museli Hanichovi pozastavit členství ve straně. Hanich v podstatě říká, že se nezbavuje odpovědnosti, ale že si nepamatuje, že by lidi, kteří tam měli pracovat, posílal někam jinam. To je to na příkaz ředitele. Zvlášť jsem vzal telefon, zavolal jsem mu, že už mám toho tureckého hospodářství dost, že za nikoho nic vyřizovat nebudeme, že jsme údržba a že máme své starosti až na hlavu. Ta celá věc je dneškem uzavřena. My jsme byli nuceni převzít do obžaloby i koncernového ředitele Hanicha na základě výpovědi jeho náměstka Vorlíčka, který odmítá nařčení, že je sám zodpovědný za příčinu té havárie. On povídal, že tady mám absolutní pravdu, že žádný takový příkaz nevydal, aby jsme se sebrali a šli jsme ke své práci. Na vydružení teda. Jsme doma. Kde bych teď sehnal kubečku? Teď? Těžko. Bydlí někde na vsi, postavil si tam domek. Ale kde je? To je u Boha. Tak mi ho seženeš zítra ráno a přivedeš na sekretariát.
To mám vytáhnout ze šichty. Řekni mu, že s ním musím okamžitě mluvit, ať se ho nechá, jede s tebou. Hm? Ahoj. Ahoj. Ty jsi mě volal, tajemnickej? Jindřichu, pletu se nebo se nepletu? V čem? Že ty jsi mi řekl, že když vás odvolali z té etylenové jednotky, že to bylo na příkaz ředitele, že vám to někdo řekl. Tak to taky bylo. A ty ses namích a volal si Hanichovi, no. A ten ti vzkázal, že žádný takový příkaz nedal. Jo. A vy jste se vrátili a než jste tam došli, tak to bouchlo. Jo. To je, kamaráde, moc důležitá věc, protože jeden z náměstků obvinil ředitele, že to bylo na direktoru příkaz. Tomu nerozumím, jak to mohl říct? Tak se seber a běž za okresním prokurátorem a udělej tam výpověď. Nebo v tom ten Hanich lítá. Takhle jak jsem? Já zavolám prokurátorovi, aby tě vyslechl. Běž. No ale zavolej tam určitě, nebo se mnou vyběhnou, že k ním nemám úctu. A co pak úctu? A máš občanku? Tu taky nemám. No tak já ti půjčím auto, abys to rychle stihl. Máš tu nějaký starý noviny? Na co noviny? Aby ti ten kočár nezasvinil. Hele, běž už, ať je to co platný. Zahajuji hlavní líčení v trestní věci proti koncernovému řediteli Jiřímu Hanichovi, narozenému 6. listopadu 1930 v Trutnově bytem v Brodu, Puškinova ulice 25. Technickému náměstkovi koncernového ředitele Stanislavu Vorlíčkovi, narozenému 26. března 1926 v Praze, bytem v Brodu, Revoluční 8. Dále proti vedoucímu údržby Karlu Primusovi, narozenému 19. srpna 1929 v Ostrovce. Přítomen. Já vím, že je tady, já opravdu nebudu dlouho zdržovat. Ale my jsme vám říkali, že vás zavoláme. Nic se nestalo, já šla náhodou kolem. Moment, já se musím zeptat. Řekněte mu prosím, že vím, že tady byl náš ředitel a já jdu právě kvůli němu. Je tady paní Zigmundová. No co pak, ona je objednána? Ale vůbec ne, že prej šla kolem. Mám ji vyprovodit? Jednou jí stejně odpovědět musím a jde dál. Prosím, paní Zimundová. Děkuji vám. Dobrý den. Děkuji vám. Soudruhu vedoucí tajemníku, máte pro mě nějakou zprávu? Paní Zimundová, vy jste mi o té věci neřekla všechno. Co všechno? Že jste před 2 roky opustila svého muže, odešla od dětí a šla s Rudolfem Fleischnerem. To vám řekl náš ředitel, že? Rozhodující je, jestli je to pravda. Víte, že on sám je 2x rozvedený? Kdo, ten Fleischner? Ne, náš ředitel. Paní Zikmundová, to sem nepleťte. Teď probereme váš případ. Sekretariát vedoucího tajemníka. Už je konec? Děkuju, já mu to okamžitě oznámím. Hanich byl komplet zproštěn viny. Pane tajemníku,
Rád by s vámi mluvil trenér. Teď je přece v kabině s manšaftem, ne? No právě, prosím vás, pojďte se mnou. Dobrý den. Děkuju vám, že jste přišel. No já přece chodím vždycky, když mám čas. No to já vím. Ale já mám dneska na vás takovou malou prosbu. Co pak? Nebo spíš velkou. Víte, tyhle kluci mají strach. Nebo malou dušičku, nebo takový komplex ze Sparty. Já nevím, čím to je, jestli je to jméno, nebo že jsou z Prahy, my jsme venkovský. Prostě jejich výkon jde o dobrých 30% dolů. No tolik. Možná, že i víc. A já bych byl moc rád, kdybyste k ním promluvil. No ale co jim mám říct, pro boha? No cokoliv, že jsou dobrý, že nemají mít strach, že rozhodně mají na to tu Spartu rozníst. Uděláte to. No, jo? Soudruh, vedoucí tajemník. Co je? Teď nezdržuji pokladníku. Máte u mě telefon, velice nutný. A kdo to je? Sekretariát krajského výboru, že vás všude hledají. Moment. Dobře. Prosím. Pláteník. No konečně, to jsem ráda, že jsem tě sehnal. Já ti dám soudruha Lexu. Lexa. Buď zdrav, Josef. Já tě zdravím. Tak jsme to prohráli. Co? Už to s tím tvým Hanichem vypadalo nadějně, ale generální a ministr se rozhodně postavili za jeho odvolání. Cože? A proč? Měl jsem pocit, že chtěli předvést, jakou mají pevnou ruku. No to teda předvedli. Už pro něho mají jiný místo. Že s ním moc počítají, ale tam u vás ho nenechají. A považuješ to za definitivní? Absolutně. Ostatní ti řeknu, až se sejdeme. Děkuju. Jseš naštvaný? To není to přesný slovo. A který je to přesný? Že jsem prohrál. Tak ať to vyhrajete aspoň na tom ledě. Díky. S kým vlastně hrajete? Se Spartou. Tak to aspoň můžete těm Pražákům oplatit. Čest. No, bylo mně řečeno, že mám pronést pár slov, ale takových, po kterých byste zaručeně vyhráli. Tak takový slova neznám. Ale vzpomínám si na jednu prastarou anekdotu, kterou mě vyprávěl můj táta, když jsem byl těsně před nějakou nakládačkou. Potká v lese lev medvěda a povídá mu: Medvěde, tebe zítra ráno sežeru k snídani, přijď tak kolem 7 ráno. Smutnej medvěd sklopí uši a želko, jo, že přijde. Pyšnej lev vytáhne zápisník, píšu si medvěd snídaně, pak jde dál. Potká Lišku a povídá jí: Liško, tebe zítra sežeru ke svačině, přijď tak kolem 10. dopoledne. No smutná Liška zatáhne ohona, že jako jo, že přijde. A pyšnej lev zase vytáhne zápisník, píšu si Liška svačina. A pak jde dál a potká malou opici, povídá: Opice, přijď tak kolem poledního, tebe sežeru k obědu. No, zasvítáný zápisník, píšu si opice oběd. Ale milá opice se děsně rozčilí a začne vřeštět: A přes hubu bys nechtěl, dětku plesnivej? Lev na ní úžasle kouká a pak řekne: Pardon, opice škrtá. A to je všecko, co vám můžu říct k dnešnímu utkání. Výborně!